zpět, se řítí do skázy. Po celé galaxii vlají vlajky Impéria. Můžeme vám věřit, když vám sundáme pouta? Ať už je to za námi, ano? Máme pro vás úkol. Chystá se velká zbraňová zkouška. Musíme zjistit, jak tu zbraň zničit. Jestli do toho jdeš, chci ti pomoct. Dobře. Dobře. Získávám posily pro povstalce už dlouho. Zničili náš domov. Teď bojuju proti Impérii. Neznám strach. Síla určuje naše osudy. Kapitán říká, že jsi přítel. Nezabiju tě. Díky. Nemáme moc času. Každým dnem jsou silnější. Letos v prosinci. Na 97,6% se tam nepodaří. Myslí to dobře. Šanci něco opravdu dokázat. Jsi se mnou? Až do konce. V prosinci ve 3D.